Takže vás zdravím tady u historie o Vladimíru Putinovi. Přátelé, je ruský politik v letech 2000 až 2008, znovu od roku 2012 prezident Ruské federace. V letech 1985 až 1990 byl činný jako příslušník sovětské tajné služby KGB v Německé demokratické republice. Po rozpadu Sovětského svazu započal politickou kariéru v rodné Petrohradě a později působil v Moskvě jako poradce tehdejší prezidenta Borise Dželkina. V roce 1998 byl Dželkin jmenován ředitelem Federální služby bezpečnosti FSB v letech 1999 až 2000 působil u úřadu premiéra. Po Dželkinově rezignaci na konci roku 1999 se pozice premiéra stal dočasně úřednícím prezidentem. Následně byl roku 2000 na konci roku prezident zvolen v úřadu potvrzení dalšími volbami roku 2004. Následující funkci období v letech 2008 až 2012 byl prezident Dmitrij Medvěděv Putin a Putin se ujal funkci premiéra. On se stal funkci premiéra. Myslím, že tohle jsem řekl všechno o tom Putinovi. Doufám, že se vám líbilo tato historie. Trošičku jsem vám to dal zpestřit dneska a budu se těšit na další historii, přátelé. Zatím se mějte a ahoj!